Toto video je jedno ze 7 videí k výročí 350 let od úmrtí učitele národů Jana Amose Komenského. Nedávno jsem začal chodit na brazilské jiu-jitsu. A občas chodím i na MMA. Jo, to jsou takový ty zápasy v kleci. Počkej, tohle je pásek kolem pasu. Za první půl rok mě vyskočilo žebro z pouzdra. Spoluhráč, spolurváč mě vykloubil loket, až to zapraskalo. A dostal jsem loktem z otočky přímo tady. A bylo takový fialový. Vím, co to je bolest. Vím, jak si lidi dovedou ublížit. Teď už to vím docela dobře. Hlavička, pěsti, lokty, kolena nejsou na našem těle ty nejnebezpečnější zbraně. Nohy a ruce nejsou ty nejnebezpečnější části našeho těla. Takže otázka na vás, co to tedy je? Co je tou nejnebezpečnější částí našeho těla? Odpověď je náš jazyk. Naše slova. Bravo! Ty máš tak velký zadek, že je vidět až z povrchu měsíce. Od instaluj to, ty kide! Táhni mi z očí, ty neschopný hovado! Šprte, šprte, šprte! Ty jeden! Plantážníku! Slova dokáží zranit. A měli byste to zjistit dříve, než bude pozdě. Toto byl poslední post Britney Mazzoncini předtím, než v 16 letech ukončila svůj život. Zlomená ruka bolí, ale sroste. Zlomené srdce bolí mnohem víc. A kdo ví, jestli se vůbec dokáže zahojit. Dobře mířená pěst přerazí čelist, ale slova dokážou zlomit ducha. Někdo tlachá, jakoby probodával mečem, říká mudrc z knihy přísloví. Jiný klevetí, ještě jiný šíří lži, další plaší, tupí, pomlouvá, překrucuje, fabuluje, manipuluje, ponižuje, vyzrazuje nebo plodí fake news. A málo kdo drží slovo. Jak by vypadal náš svět, kdybych se mohl spolehnout na slovo druhého člověka? Jak by vypadala naše třída? Kdyby, když někdo promluví, tak to někomu udělá radost nebo pomůže. No, třeba takhle. Takže za první, hlídej si svůj jazyk. Dej si pozor na urážky, nadávky, i když jsou jenom ve srandě. Zvlášť v době dospívání jsou lidi mnohem zranitelnější, než se tváří. Jedna blbá věta může někomu přerazit duši. Fakt! Za druhý, žij pravdu. Když řekneš, že někde budeš ve 14.30, tak tam taky buď, i kdyby tě to mělo něco stát. Pokud to nemůžeš slíbit, radši neslibuj. Za třetí, mluv pravdu. Sluší mi to? A ty si to nemyslíš, tak nelži. Ale zase ji ani zbytečně neschazuj. Můžeš mlčet, anebo říct třeba toto. Jindy ti to sluší víc. Ke všem buď vlídný. Neříkej nic než tak, jak to ve skutečnosti je.